2025 byl v Dubaji jedna velká jízda, ale ne vždycky se dařilo. Ale nechme strany kecou. No jasně, je to obchodák. Bazén je pod neustálým dozorem plavčíka, takže vy si můžete takhle zavrzat na pokoji. Velkoformátový prostě obklady, prostě krásný. A to se vyser. Hodně důležitá je prdel, rozumíš? Lidi říkají, jdi do prdele, ty máš pěknou prdel. Nepodceňovat prdel, ta je hrozně důležitá. Kamo, běž do prdele. Toto vám zaručuje. Já mám to říct já, když ty to neumíš říct. Jak zkusím to naposledy. Výstavba ani náhodou neuspokojuje naplnění obyvatel, kteří se sem chtějí stěhovat, ale nemají kam. Ale rychle si to sedlo a Dubaj začala nabírat ty správné obrátky. Let's go! Na začátku mi všichni říkali, jo, takovejch už tady bylo. Ale to je jen tím, že mě a můj tým vůbec neznají. Chtěli jsme lidem říct, v čem je Dubaj na investování do nemovitostí úžasná. Tak jsme začali točit 5dílnou minisérii s kompletníma informacemi. Ale stačilo jedno storíčko a začala se ozývat spousta lidí. Ale asi to bylo i tím, že nejsem bývalá letuška nebo stripterka, ale Jířa, váš důvěryhodný realitní makléř. Teď vážně, protože jsem měl za sebou nákup první nemovitosti v Dubaji, tak jsem přesně věděl, že takhle to pro své klienty nechci. Realitní služby pro náročné musíme dostat sem, do Dubaje. Kompletní podpora, skvělé informace, překlady smluv, zajištění správy a pronájmu. Informace, jak co nejvýhodněji směnit peníze, ale hlavně, jak to celé udělat rychle a bezpečně. A pak to přišlo 12.3. první vlaštovečka, první prodaný byt, takže teď už nám jich do konce roku zbývá třeba jenom 9. Nikdy by to ale nešlo bez skvělých informací. Je to první investice, kterou spojí s nějakou jako emocí, láskou a zážitkem. Veš Londýn, ať už je to Berlín, Praha, pořád dnes ty ceny za metr čtvereční v Dubaji vycházejí levněji. Ta výnosnost je tam extrémní. Pětina všech jeřábů, která je na světě, tak je v Dubaji. Ty máš pocit, že tam jako extrémním způsobem staví. V kontextu té dostupnosti, v kontextu ceny nemovitostí, v kontextu investic, tak je tohle místo prostě to nej. Se mnou se nemusíte bát vlítnout do nákupu nemovitostí v Dubaji. Let's go! Nebojte, výnosy z nemovitostí tady rozhodně nezamrznou. A jestli nehledáte jenom investici, tak Dubaj je to nejpečnější místo pro vaši rodinu. Brusleníčko. Znášeníčko. Lítáníčko. Je to honička, v Dubaji jednička, ale ze začátku mě občas ta jazyková bariéra trošku potrápila. My language is Czechish languages. Yeah, I'm very good driver and this is my driving license. Ty vole, řídím jako Schumacher, v čem je problém? Jsou v Dubaji v kurzu spíš makléřky nebo makléři? Je to jedno, zkusil jsem obojí.
Yeah, of course. Yeah, vy jste taky z Čech. No to jsem ale kráva. Jako jestli Dubaj neznáte, to vůbec nevadí. Důležitý je koupit to teďka hnedka. Dubaj je město budoucnosti a nemovitostní investiční ráj. To přesně vědějí i naši klienti a že jich je. Takže hezký večer, hezký odpoledne a věřím, že i hezkou zábavu se mnou. A můžeme teď zatleskat. Za minulý rok jsem vám prodal 124 nemovitostí za víc než miliardu. No a za to vám patří dík. No nic, utřít slzu a pokračujeme. Rok 2026 bude opět rekordní, protože jsme se stali vyhledávaným parťákem pro všechny developery. A díky tomu máme exkluzivní perličky pro vás, naše klienty. Nejvyšší patra těch nejlepších investičních projektů a za nejlepší cenu. To je Hanousek v Dubaji. Tak napiš do komentáře slovo Hanousek a já ti pošlu naši nejlepší nabídku.